Tohle to je bonus a díky, že se díváte a díky, že podporujete tady ten kanál. Hinku, dokáže si Hynek Navrátil mladší představit, že by dělal jiný povolání a jaký by to bylo? No to asi nedokázal. Jako já můžu dělat, jo, jiný povolání. Jako nejsem línej, můžu dělat manuální povolání jakýkoliv, jo. Ale nedokážu si to představit. No já jsem, jak jsem říkal, no, já to mám pod kůží, je to taková droga. A nějak si to nedokážu představit. No, a měl jste? Měl jste třeba v dětství něco jako... Když má, já jsem třeba chtěl být kosmonaut a popelář, měl jste vy něco jiného než zvířata a cirkus? Ne, právě já jsem měl tohle v hlavě, já jsem úplně jako... Takže jo, vám se to splnilo úplně na 100%? Jo, moje práce je vlastně můj koníček, takže já říkám to publikum, ten potlesk, ta vůně pily na to, to vás všechno. To je takový doping. No, když vás, když takhle pracujete s zvířatama, viděl jsem x videí s váma, nedokážu si představit třeba pana Hynka Navrátila mladšího, že chodí třeba v obliku, jde po kancelářský budově a vyřizuje papíry. Tak to už vůbec ne. Ne. Já na tohle vůbec ale zase na druhou stranu, jako ředitel, musíte dělat nějakou byrokracii. Jak k tomu přistupujete? Já vůbec na papírování nikoho máte. To říkám, to dělá vlastně administrativu brácha s maminkou. Takže hodíte papíry a tady dávám ruce pryč a jdu radši tam něco dělat. Taky hodí papíry tohle a vždycky to vyřídí oni. No. Jíte maso? Jím. A myslíte si, že ty zvířata třeba, které tady máte, vycejtějí na člověku, že jí to maso? A že třeba změní to chování k němu? Ne. Ono se třeba říká legenda, že pes na člověku pozná, že čen člověk jiný psi, tak ne, mají to spíš, zvířata spíš, takhle. To bych neřekl, ale spíš já třeba, když vystupuju s těma šlevama, tak si nedávám žádný deodoranty a nějaký kolinský a tak dále. To jim vadí, to vycejtějí. Takže mají radši lidský mužný pyžmo nebo dámský po případě. Já jenom když vystoupuju, já v druhé půlce vystupujeme s medvědama i se šelmama, tak já v první půlce třeba, že dělám tu akrobaci a rebloudům a zebrám, a mám to vůbec nevadí, tak mám make-up, jo? Ale když už vystupuju potom se šelmama, tak make-up nemám. Prostě jsem prostě aby vás poznali, lidský pach. Aby vás poznali úplně na 100%. Pach, to spíš vadí tohle. Měl jste nějaký incident s nějakým zvířetem jako vaším? Ne, neměl. A při mazlení jenom, když se mazlíme, tak mám takový šrávy. Ještě rábance, ale to asi to se dá ani počítat. Ne. Neměl žádný zvíře nějakou takovou, protože bych se představoval, ano, budeme klepat, ale představoval bych si, že prostě zvíře, když toho člověka nemá rádo, tak buď se ho bojí, anebo by ho napadlo. Přesně tak. Vás to tak nevypadá. Ne, tam je ten respekt, ta důvěra, ta láska. To se zakládá na těch. Vypadá to tak. No, všechno tomu nasvědčuje. Kdyby to tak nebylo, tak bych to. Já jsem každý den mezi nimi, takže bych to schytával od nich každý den. Tak jo. My se tam můžeme jít podívat na ty zvířata. Tam jsem. Fanka, Sahara. Afrik, pojď sem, Afrik, princek. Solivár, princ, Afrik, pojďte sem, Afriček, princek. Safrik, pojď taky, pojď. Pojďte sem, kluci. Ahoj. No, tam papáte, víc. Ale třeba o tom, jak říkají, o tom mlácení a o tom týrání, tak já si třeba nedokážu vůbec představit, aby člověk při nějakém výcviku třeba mlátil zebru, jo? Protože na ty zebry, na každý zvíře musíte pomálu, jo? Ale na zebry musíte 10x pomalejš, protože to jsou strašně plachý zvířata ze začátku. A třeba trvá 3-4 měsíce, než získáte úplně jejich důvěru. Takže úplná blbost, když někdo vypráví, že třeba zebru mlátíte při výcviku nebo nějaký týráte, jo, protože jsou hodně plachý. Jsou strašně plachý. Oni plachý jako zůstanou, dá se říct, už do konce života, jo, že když prostě to je starý zvíře, když se splaší jedna, jsou 4, jo. Když se splaší jedna, tak se splaší všichni a utíkají do stáje do svých boxů. Jo. To tam v nich prostě zůstane. Ale ta důvěra prostě fakt jako 3-4 měsíce, než ji získáte a nemůžete ji vůbec v žádnou případě nějak mlátit nebo prostě jo, nějak být při tom výcviku, jako to říkali, to je nesmysl. A už to nebaví. Už to je zase, to mají jídlo. To je trochu hruší. A všechno naše zvířata jsou vlastně všechno vlastní. Koušou? Ne, koušou. Jsou slušně vychovaní. Tyhle jsou to, vebloudí, ne, jsou v pohodě. Ani neplivou. Akorát ten jeden třeba si někdy plivne, ale to je samec a ten když má říj, jo. Tak je to.
odhání, jako kdyby vás od summit. Takový konkurent, vás vidí ve vás konkurenta, jo, tak vám to dává najevo. To je zrovna tady krutá. Právě když vlastně krmějí se, jo, dostávají jídlo, tak každý musí, tohle jsou samci všechno, tyhle čtyři, jo. Takže každý ten samec na krmení, v tu dobu krmení. Velmi zajímavý názor. Krmení, každý má svůj box, protože oni ty samci by se mezi sebou mohli jakoby servat. Jo? No a potom, až to vlastně skonzumujou, tak pak jdou ostatním a můžou chodit ven dovnitř. No. Takže mají ty výběhy. No, takový. Takže se střídají vlastně v nějakých dobách, dá se říct. Ne, oni jsou puštěni spolu, společně, ale tyhle, že jsou to samci, no třeba toho samce už teď vypustili jednoho. Jo? Takže potom dojídají a až to dojedí, tak jdou zase k ním, protože by se mohli poprat, jo. Jsou prostě samci, nemají se prostě. Když je zima třeba, tak ty stáje máme vtápěný, jo. Třeba teď to bylo dva dní hnusně, tak máme naftový topení vlastně a vlastně těma rourama sem fouká teplo do té stáje, takže... Protože za to člověk všechno si... Solkví, taky, viď. Měli jsme tohle krotká lama, měli jsme dřív Guanaco, to měl táta. Lama Guanaco, vlastně ten druh, je takový, že potom, když dospěl a měl nějak 2-3 roky, tak k němu se nikdo nesměl přiblížit. Jste byl poplivaný, pokopaný. Tak tenkrát ještě fungovalo to, že se zoologickýma zahradama mohlo, jakoby, dá se říct, obchodovat, ale tak v tom slova smyslu, jakože vyměníte druh zvířete za druh zvířete, jo, skrz genetiku a tak. Že ne za peníze. Ale ne, skrz prostě genetiku. Mm-hmm. Nikdy jsme neobchodovali ani já, ani táta, nic jsme neobchodovali za peníze. Spíš jsme byli v tom, že vyměňovali jsme si to dřív, jo, se zoologickýma zahradama. Takže jsme táta vyměnil za lamy krotky, jo, Guanaco. A tam to byl taky problém, zoologická zahrada. A potom přišli tyhle noví ředitelové, ty kariéristi, kteří prostě vás chtěli zlikvidovat a mysleli si taky, teď přestaneme s těma cirkusama spolupracovat, jo, a oni po ty zvířata přijdou a oni zapomněli, že my se můžeme odchovat sami a máme kolegové další v zahraničí, když potřebujeme připustit nějaký pár, tak prostě oni přivezou sem samici, my tam prostě a v tu dobu, když oni mají to páření, tak prostě se to spáří a vždycky na 90% se to chytne, takže takhle máme všechno vlastní od. No, jsou pěkný. Nějak rozumě nevypadají u týraní teda. Tak já vždycky říkám, že u zvířete týraního to vždycky poznáte na chování, na nějaké té struktuře těla, na srsti prostě, jo. Takže... Na srsti, jo, to je pravda, to většinou na to upozorňují i novináři, pojďte se na tu srst. Jo, takže to jako si myslím, že to člověk to zná, jako týraní zvířete. Matěj, spíš? Pojď ven, pojď se ukázat, pojď. Matěj, to je ta Markýza právě, co jsem říkal, ta, kterou to přestalo bavit a vystupování, tak nevystupuje. Tak, takhle. Takže ve vystupovacím důchodu, Dejko. No, odešla mladá a užívá si. Matěj, pojď. Matěj. Tak, nechce. Matěj, pojď ven. Kašle na to. Ono, jak je chladno, tak oni dokážou celý den prospat. A v zimě, když skončíme sezonu, tak mají takový medvědinec, tam chrápou furt celý den. Ty se zbudí jenom ráno na krmení, potom k večeru na krmení a zase jdou spát. Udělají si ze slámy takový pelech a tam jsou zabořený, celý den spějí. Celý den spějí. It's good. No, it's good. Yes, good. Bacha, tam to neveme, jo. Ona někdy to zjebej. Sharon, no, tak tam někdy. Straka, jo? Ale velká. A ona nemá ráda lamy. Oni musí stát tady vždycky na téhle straně, mít stáj. A lamy mají na té druhé straně, protože stálo se, že měli stáje a výběhy vedle sebe. A ty lamy měli výběh ven, oni taky. Tak ona vždycky vzala chobotem. Vzala tu půdu, vytrhla a házela to po těch lamách. Ona nemá ráda. A teď chce pohladit. Teď se přišli, tak se pohladit. To je nějaká jí citlivá zóna, příjemná. Ona má ráda tohle, když jí poplácáte na tom, když jí něco dáte taky, ale to nemá asi, nebo možná jo, možná to tady máme úplně. Na.
Vem si seno, to máš vode. Nechceš seno, já nemám nic jiného než seno. Tak. Tak, asi jo, nebo ne. Ale budeme si to. Jakože, když nic jiného nedáváš. Tady mrkev, jo, končí. Jakoby pronajatý, nebo jak no, se to dá říct? Ano, zaangažovaný, pronajatý od rodiny Folko, oni jsou tady s nima, to jsou jejich majitelé a trenéři. Odkud jsou? Z Itálie. Mm-hmm. To je slavná italská rodina Folko. Dědeček ještě má vlastně sahá jeho kořeny do rodiny Altholf, už nemám nic, do Altholfu, do Německa, takže to je strašně, strašně slavná, slavný jméno, vyhlášený trenéři. Nemám nic už. Kejve, jakože bych chtěl ještě, no, jo? Ještě, no, ale já nic nemám. A ta jedna toho mu točí sobotem, no, ještě, jo, když to... Začínají představení, vlastně zahajujou. A tím pádem, že to je letos 70. sezóna a je ten program vlastně pojmenovaný Legenda, tak tady vystoupení se vlastně skládá všechno na písně Karla Gotta, protože to je taky taková legenda naše byla. A vlastně naspíval i tu titulní píseň Circus Humberto, že jo, k tomu seriálu. Takže vlastně to vystoupení koní je všechno vlastně. I ta choreografie, kterou choreografové vymysleli, všechno ve stylu Karlových vlastně písní, jo. Takže a má to u diváků i úspěch, je to hezký, zrovna se to tam všechno hodí. Takže to je takové. Některý jsou zvědaví, některý ne. No, některý jo, některý ne. No, ten by to očuchal. Tak o těch Arabech, oni to je známo, to jsou temperamentní plemeno. A většinou se využívá v těch cirkusech, že jsou takhle temperamentní. A jsou výborní právě na ty, že oni prostě se staví na ty zadní, jakože se postaví, jo. To je součást toho jejich temperamentu, jako kdyby. Takže oni prostě přijdou a postaví se na zadní, ale to je prostě jako úplně... Tak radost na to koukat, že on prostě přiběhne, jo, tak teď postaví se, zvedne se na ty zadní a se dolů, že většinou se využívají Arabové na to. Ještě Andaluzáci taky, že jo, Andaluský kůň, hodně ty Arabové. Frýzrové, to je taky krásný kůň, frýzkej, takový šlechetnej, ten se taky využívá, ale ten je čistě jako na takovou, tohle taky jsou drezurový koně, ale ten je čistě na takovou.